One of those rare glacious meteorites A jeden z těch zřídkavých sklovitých meteoritů came streaking in on a very low orbit sem padal pod velmi nízkým úhlem, roughly 180 million years ago, asi před 180 miliony let. and it hit to the southwest of here in eastern Bavaria. A narazil jihovýchodně odsud ve východním Bavorsku. And skipped like a stone on a water surface. A skočil jako když se odrazí žabka od vodní hladiny. And in the skip it came apart. A během toho skoku, během toho odrazu se rozdělil. And rained huge chunks of this glacious meteorite all over Bohemia. A vytvořil obrovská pole těchto sklovitých meteoritů po celých Čechách. Spreading from the southwest to the northeast. A big fan. A ta pole se rozkládají od jihozápadu po severovýchod. And apparently a big hunk of it hit Prague. A evidentně velká část z toho zasáhla Prahu. And a big chunk of it hit further out to the east near Landstein. A velká část se odrazila směrem na Landstein. In Landstein, near Austria. So in an arc between, say, Prague and Landstein. A v tom oblouku mezi Prahou a Landsteinem you find the Moldavite zone. Najdete zónu Vltavínu. The piece that Diana was showing. Ten kus, který tady vidíte, is just lovely. Je krásný. And you can actually see můžete skutečně uvidět the piece of the meteorite melted. Kus toho rozstaveného meteoritu. And when you hold it up to the light, it looks sort of like you're looking through kryptonite. A když se skrz něj díváte, tak je to jako byste se dívali skrze kryptonit. Superman, kryptonite. Víte, Superman měl kryptonit. Except for this end. Až na ten which is the spot that was the melted spot. Který je ta část, tou částí, která se rozstavila. And she has a spot that had some air trapped in it. A dokonce je tady i část, která obsahovala vzduch dříve. So it exploded. Takže to explodovalo. Okay. So this dark corner. Takže tento tmavá část, tento tmavý roh is still green. Je stále zelený. But it looks black. Ale vypadá jako černý. Alchem. Right? And it can actually be so dark as to be blue. A dokonce může být tak tmavý, že je až modrý. So we find this piece of meteoritic glass. Takže tento kus meteoritického skla from very thin and very light colored velmi jemné a světlé barvy to very thick and almost blue black. A můžeme najít i velmi husté a tmavé barvy. And we still to this day don't quite know what minerals were in this meteorite to make it green. A až do dnešních dnů ve skutečnosti vlastně nevíme, které minerály způsobují to, že ten meteorit je zelený. However, ale it appears quite likely je velmi pravděpodobné, that whatever was in the Kaaba meteorite, ať už to bylo cokoliv, co bylo v meteoritu z Káby, and in a couple of other glacious meteorites that have been reported, a ještě v několika dalších meteoritech, o kterých jsme slyšeli. There was a big one about 200 million years ago out to the west of Egypt. Byl tady jeden 200 million, který spadl asi 200 milionů let zpátky v Egyptě. So we can compare these different meteorites. My můžeme ty různé meteority mezi sebou srovnat. And we can sort of come to a conclusion. A můžeme dojít k závěru. Which is that someone out of the alchemical guild, že někdo z alchymické viny discovered how to extract from the meteoritic
trader here in Prague. Že někdo z toho alchymického cechu se snažil vydolovat něco z toho meteoritického pozůstatku. A substance that was very rich in the prima materia. A snažili se vydolovat to, čemu říkáme materia prima, původní materie, hmota. Yeah. Okay, the idea of the prima materia ta podstata té prvotní hmoty is that there's a special substance je, že je to specifická substance, that you need to make the powder of projection. Kterou potřebujete, abyste mohli vytvořit ten transmutační prášek. And one of the more famous Prague alchemists by the name of Michael Mayer A jeden z nejznámějších pražských alchymistů, Michal Mayer, did a famous illustration udělal známé ilustrace, in which two philosophers are walking in the royal garden. v níž dva filozofové se procházejí v královské zahradě. Over on the south side of the castle. Okolo podél jižní strany hradu. And as they're walking, the prima materia is literally everywhere. A zatímco oni se procházejí, tak ta prvotní hmota je všude. It's in the water, it's in the trees, it's in the path they're walking on, it's in the birds, it's in the bushes. Je ve stromech, je v té cestě, po které se prochází, je v těle ptáků. And this was a sort of hidden attempt to express the fact that here you're walking on the prima materia all the time. A byla to vlastně jakási skrytá narážka na to, že vlastně tady se všude nachází ta materia prima. Now, it's entirely likely Je naprosto pravděpodobné, that our sort of unfortunately maligned individual by the name of Edward Kelly že naše bohužel unfortunately talked bad about, jako záporná postava Kellyho seems to be the person who made that discovery. Zdá se, že je to ta osoba, která na to všechno přišla. Now, again, I'm sorry, I have lots of other images. Se omlouvám, mám tady spoustu obrázků. Now we have to move sideways for a moment. Teď se musím posunout do stran. We have to talk about the Rosicrucians. A teď bychom měli mluvit o Rosicruciány. This painting by Albrecht Dürer, tento obraz Albrechta Dürera, which is in the museum at the castle, který se nachází v muzeu na hradě. And it was something that Rudolf II went out of his way to own. A je to obraz, který Rudolf II. Za každou cenu musel vlastnit. He had teams of people carry it all the way from Venice over the Alps on their shoulders. Měl celý tým lidí, kteří tento obraz nesli na svých ramenou až z Benátek. And it's called the Feast of the Rose Garlands. A jmenuje se to slavnost růžencová slavnost. Okay, good. And you see the Virgin Mary herself. Vidíte Pannu Marii samotnou, giving the rose garland to Rudolf's great-grandfather Maximilian I. Která předává girlandu růží Rudolfovu pradědečkovi Maximiliánovi II. And the little baby Jesus, a ten malinký Ježíš Kristus, he's giving a rose garland to the Pope. Dává girlandu růží papeži. Now, in the Habsburg family mythology, in the Habsburg dynasty's family mythology, a podle mytologie Habsburské dynastie, it was more important to be crowned by the Queen of Heaven bylo daleko důležitější být korunován královnou nebes than her son Jesus. Než jejím synem Ježíšem. So the Habsburgs, the mystical Habsburgs, takže ti mystičtí Habsburkové believe that this was an indication of the direct divine favor of the goddess. Věřili, že to je přímé božské požehnání bohyně On their family, jejich rodině, which made them more important than the popes.
což pro ně bylo daleko důležitější než papežové. Okay, this idea that there is a secret family tradition inside Christianity tato myšlenka, že existuje tajná family tradition inside of Christianity tajná rodová tradice uvnitř křesťanství is the starting point for the Rosicrucians. Je to, kde začíná historie Rosicruciánů. Now, here's Rudolf. Toto je Rudolf. And he's the guy who was so anxious to have that painting. A to je ten muž, který měl takovou obavu, And že potřeboval takový dostatek peněz. okay. And you'll notice this thing around his neck. Že všimněte si toho prstence na krku. This is the insignia of the Order of the Golden Fleece. To je insignie řádu Zlatého rouna. And Rudolf was sort of fascinated with these chivalric secret society mystical orders. A Rudolf byl tak naprosto fascinován těmito tajnými řády a mystickými skupinami. So it's no accident that all of these mystical forces swirled around his court. Že vůbec není náhoda, že všechny tyto mystické řády se začaly srocovat okolo jeho dvora. Now, this charming fellow here in the red hat Tento roztomilý mládenec s čepičkou is Theophrastus Bombastus von Hohenheim. je Theophrastus Bombastus Von Hohenheim, van Hohenheim, also known as Paracelsus. také nazývaný Paracelsus. Now, unfortunately, although it would be a really good story, his name is not the origin of the English word bombast or bombastic. Bohužel, přestože by si to zasloužil, jeho jméno není původem pro slovo bombastický. But he could actually be truly bombastic when the mood took him. Ale ve skutečnosti by skutečně mohl být bombastický. Now, most people, if they've ever heard of Paracelsus these days, Spoustu lidí vám řekne, já jsem v životě o Paracelsovi neslyšel. thinking of him as one of these really odd cranks, A byl to really odd, strange people, crazy people. velmi podivínský člověk. And our modern history of him sort of ignores the fact that medicine, as we know it, started with him. A mnoho lidí vlastně neví, že moderní medicína začala právě díky jemu. He's the first person to put biochemistry together with medicine. Je to první člověk, který dal dohromady biochemii a lékařství. And he's also the individual person at the starting point of the Rosicrucians and probably the Faust legend. A je to pravděpodobně i první osoba, která se dokázala dát dohromady historii Rosicruciánů a legendu o Faustovi. And like Faust, he apparently never passed through Prague. A jako Faust i on pravděpodobně nikdy Prahu nenavštívil. Although through his disciples he would be connected to Prague forever after. Ale přesto však byl přes své žáky spojen s Prahou navždy. Now, this is what Paracelsus looked like about a year before he died. Tak to vypadal Paracelsus asi rok předtím, než zemřel. So being a traveling doctor and an alchemist in the 16th century Cestující lékař a alchymista 16. století. was a pretty hard job. Byla to docela těžká práce. Okay? And you tended to die young. You tended to die at a young age. A lidé umírali v mladém věku. Now, the reason why Paracelsus is important, as I said, A důvod, proč je Paracelsus důležitý, jak jsem říkal, is he's the starting point for this whole scientific and magical tradition. je, protože je počátkem celé té
magické tradice. Magical traditions? Magical and scientific. Magické a vědecké tradice. Because these two things hadn't separated out at that point. Protože ty věci, tyto dvě oblasti se od sebe od té chvíle neoddělily. You could still be scientific about your magic and magical about your science. Stále můžete mít magický náhled na vědu a vědecký na magii. And Paracelsus had an enormous influence on the occult alchemical community that developed here in Prague. A Paracelsus měl obrovský vliv na celou tu alchymickou společnost, která žila zde v Praze. Now this is a romantic 19th century image of John Dee doing magic before Rudolph II. A toto je romantický obraz Johna Dee, který předvádí magii před Rudolfem II. But this whole idea of the magical alchemist, ale celá ta myšlenka mága alchymisty, that the 19th century turned into such a romantic image, a kterou 19. století převrátilo v tento romantický obrázek, had its origin in Paracelsus. Má svůj původ v Paracelsovi. No Paracelsus, no John Dee, no Edward Kelly, no Bez Newton. Paracelsa by nebyl Dee, nebyl by Newton. Okay, now we're getting into some stranger stuff. Teď se podíváme na trošku podivnější věci. Now, Dan was talking about the Philosopher's Stone. Dan hovořil o kameni mudrců. Now, the Philosopher's Stone was at the same time the powder of projection. Kámen filozofů byl zároveň tím práškem transmutace, which was very practical, což bylo velmi praktické. And a philosophical idea. A byla to i filozofická myšlenka. Now, this is the Star Summer Palace. A toto je letohrádek hvězda. And it is a model or a diagram a je to model nebo diagram of the philosophy of the Philosopher's Stone. Podstaty filozofie kamene mudrců. Yes, yep. Který se váže i k tomuto tvaru. Now it's based on hex, it's based on a six-sided star. Zakládá se na šesticípé hvězdě. Which is the red one in the center. To je ta červená uprostřed. But it also has these fives embedded in it. Ale má i tyto pěti stěny, které jsou umístěny dovnitř. And just like a Tibetan stupa or chorten, a právě tak jako tibetské stupy nebo čortany, each of its levels na každé úrovni is attributed to one of the five elements. Každá z těch úrovní je zasvěcena jednomu z 5 elementů. Okay. The basement is earth. Přízemí je země. The ground floor is water. Podzemí je země, přízemí je voda. The second floor is air. První patro je vzduch. And the next floor a další patro is fire. Je oheň. And the pyramid-shaped steeple is spirit. A ta pyramidální stupa reprezentuje ducha. Now, this was part of a whole building program in the 1560s. Toto bylo součástí celého toho stavebního programu 15th century. 1550s, 1560s. 1550 do roce 1560. That included the Star Summer Palace. Což zahrnovalo ten letohrádek hvězda. Queen Anne's Summer Palace or the Belvedere. Belvedere, letohrádek královny Anny. And the tennis court or the great grand ball court building. A tenisové hřiště velkého tanečního the grand ball court building. Míčovna. Aha, ano, míčovnu. And these three buildings a tyto 3 budovy are like an encyclopedia of Hermeticism. Jsou doslova encyklopedií hermetiky.
The Star Summer Palace has the sacred geometry and the philosophical shape of the Philosopher's Stone. Letohrádek hvězda je postaven na základě té posvátné geometrie a té geometrie, kterou obsahuje i kámen mudrců. And the ground floor, the water floor, has some of the most amazing hermetic frescoes. A to přízemí, to, které reprezentuje živel vody, má úžasné fresky na stropě. And on the top floor, the fire floor, a v tom vrchním patře, which was completely open, které je zasvěceno ohni, které je naprosto otevřené, there are tiles, colored tiles, jsou tam dlaždice, and the pattern they form a vzorec, který tvoří, is an unfolded and flattened four-dimensional cube or a hypercube. Je rozevírající se čtyřdimenzionální hyperkrychla. Pretty good for 1555. A to je docela dobré na 1555. Now, the images on the ball court and the Queen Anne Summer Palace a ty obrázky z míčovny a z belvedéru královny Anny are not as obvious as the ones in the Star House. Nejsou tak evidentní jako ten obraz, který je v letohrádku hvězda. Because they were more exoteric. They were meant to be seen by the public. Jsou více zaměřeny na veřejnost. Nejsou tak ezoterické. So they had to both reveal and conceal at the same time. Takže že zároveň musí schovávat a zároveň odhalovat určité věci. Yes, and by being forced to conceal and reveal at the same time. A tím, že je třeba, aby zároveň skrývali a odkrývali, we have multiple layers of meaning. Máme mnohoúrovňové významy. So, if you want to learn the core of alchemy, takže jestli chcete porozumět jádru alchymie, Star Summer Palace, Queen Anne's Palace, and the Grand Ball Court. Belvedere královny Anny, letohrádek hvězda a míčovna Pražského hradu. Yeah, briefly, since Dan brought it up, jenom v krátkosti, protože Dan na to narazil, we need to talk about this fellow. Bychom měli pohovořit o tomto člověku. Now, this is a portrait of William Shakespeare. Toto je portrét Williama Shakespearea. At age 24. Z roku 1824. In 1588. Ano, ve věku 24 let. In 1588. Z roku 1588. Which was the year of the Spanish Armada. Který byl rokem španělské invaze. Now, it's a long, complex story that I'm going to shorten immensely. Je to obrovský příběh, který velmi zkrátím. Shakespeare was lost for 8 years between 1585 and 1593. Mezi rokem 1555 a 1583 se Shakespeare vytratil. And by lost we mean that he appeared in no accounts, no records, nothing. He's just off the grid entirely. A tím vytracením myslíme to, že o něm nebyla nikde ani zmínka. Nikde se o něm nepsalo, nikde se o něm nehovořilo. But in Dee's diary, Dr. John Dee's diaries, ale v kronice nebo v deníku doktora Dee we find a fellow by the name of Francis Garland. Najdeme zmínku o člověku jménem Francis Garland. And when we compare Francis Garland and Shakespeare, a pokud srovnáme osobu Francise Garlanda a Shakespearea, it's like comparing Clark Kent and Superman. Je to, jako bychom srovnávali Clark Kent and Superman. Clarka Kenta a Supermana. In other words, when there's Clark Kent, there's no Superman. When there's Superman, there's no Clark Kent. Jinými slovy, kdyby nebylo Clarka Kenta, není Superman, a kdyby nebyl Superman, není Clark Kent. And also, when Shakespeare does begin to reappear,
A také, když se Shakespeare znovu objevil. And begins to register his poems and plays with the censorship office in London. A začal registrovat své hry a poezii u cenzorského úřadu v Londýně. Francis Garland goes to see John Dee at Mortlake a week to 10 days beforehand. Francis Garland odjíždí navštívit svého přítele k jezeru Mortlake, which is Dee's place in England. Asi o týden předtím, což je místo, kde Shakespeare goes to visit Dee at Mortlake a week to 10 days before he registers his work in London. Což je asi týden nebo 10 dní předtím, než Shakespeare dojde zaregistrovat svá díla na cenzorském úřadě. And I can go on and on and on, but I'm going to have a book out eventually and a press conference later this month, so that's the short story. O tom bych mohl mluvit celé hodiny, ale mám ještě o tom konferenci a knihy o tom píšu, takže jsem to jenom takto zkrátil. But we can be fairly sure that Shakespeare spent most of those lost years here in Prague. Ale můžeme si být naprosto jistí, že Shakespeare strávil své ztracené roky zde v Praze. And we have a poem by this fellow, Kelly. A máme zde báseň, kterou napsal Kelly. About alchemical theater. O alchymickém divadle. And it's addressed to GS. A je adresována jistému GS. And GS is Guillimus Shakespeare. A toto GS je zkrátka pro Guillimus Shakespeare. Guillimus is the Latin for Guillaume in French and William in English and Willem in German. Guillimus je to též jako Guillaume ve francouzštině. And Guillimus Shakespeare is the way he appears on his birth certificate. A Guillimus Shakespeare je jméno, které se objevuje v jeho rodném listu. So Kelly wrote this poem to his special good friend GS. A Kelly napsal tuto báseň svému svému vzácnému příteli GS, describing alchemical theater. Kde popisoval alchemické divadlo. And the idea is that a theatrical experience. A tou myšlenkou je, že tato alchemická zkušenost, the catharsis of this vicariously experienced emotion, a tato katarze, vicarious at distance, this indirect experience of emotion, nepřímé alchemické zkušenosti, okay, was actually transformative for the personality. Byla ve skutečnosti transformační pro osobnost. In other words, going to see a good, rousing, exciting play. Jinými slovy, pokud půjdete se podívat na skutečně strhující příběh, that had hidden within it these secret occult metaphors and imagery, která v sobě skrývá alchemické obrazy a metafory, caused a transformation in the person watching it. Způsobí transformaci v osobě, která tuto hru sleduje. So I'm just going to wrap this up quickly because it's already 9 o'clock. Takže to jen v krátkosti zabalím, protože se blíží 9. hodina. But one of Shakespeare's most famous plays is A Midsummer Night's Dream. Ale jedna z nejslavnějších Shakespeareových prací se Noci svatojánské. Which is about the very alchemical process of resolving opposites. Popisuje skutečný alchemický proces, jak oddělit protiklady. Jo? Nebo doplníš to? Resolving opposites between male and female. Jak rozeznat protiklady mužského a ženského principu. And between humanity and the spirit world. Mezi lidstvem a duchovním světem. And to really participate in the emotional pageantry of A Midsummer Night's Dream. A jak se skutečně účastnit toho sedláckého
života pageantry. To watch the show. I forgot the rest of what I said. Yeah, to watch the show, to really get involved. Vnořit do té krásy hry sné noci svatojánské. Would put you through the same emotions that you were watching on the stage. A aby vás to dávalo do té samé emoce, jak tenkrát, tak i v dnešní době. And that experience would lead to an emotional, personal transformation. A toto ponoření do toho emocionálního procesu způsobí transformaci vaší osobnosti. So there's a lot more to this idea of alchemical theater. Je o tom, je daleko víc toho, co by se dalo říct o tomto alchemickém divadle. But I'm going to end with a funny story. Ale já to ukončím vtipným příběhem. This is Kelly's Tower over on Janský Vršek. Toto je Kellyho věž na Janském vršku. This is where I live at the moment. Já tam teďka žiji. This is the house that Kelly bought with alchemical money in 1589. To je dům, který Kelly koupil za alchymické peníze v 1559. And the name of the house is The Donkey at the Cradle. A ten dům se jmenuje Osel u kolébky. And probably before Kelly's time that referred to the manger scene in Bethlehem. Aha, a pravděpodobně před Kellyho dobou se to vztahovalo k době Jeruzaléma. Right. But after Kelly lived at the Donkey at the Cradle, ale poté, co Kelly žil u osla u kolíbky, v oslově u kolíbky, the name changed just slightly. Se to jméno změnilo jen maličko. And then it became the donkey in the cradle. A stalo se to a změnilo se to na jméno oslík v kolébce. And that's just for people who don't speak Czech, because in Czech it's the same word. Ale je to jen pro lidi, pro ty, kteří nemluví česky, protože je to totéž. Same little word. So, how did that change happen? Ale v čem je ta změna? Well, the story is, and again, still in the neighborhood. Ten příběh je takový, a to stále mluvíme o sousedství. That one day Anna Hradlova, že jednoho dne Anna Hradilová, who lived around the corner on Sparkova, která žila za rohem ve Šporkově, came running over and yelled up at Kelly's tower. Přiběhla a řvala před Kellyho věží. Complaining about something, probably the smell coming from the alchemical laboratory. Křičela, možná na nějaké alchemické lektvary. And Kelly was up here in the top meditating, doing his crystal gazing. A Kelly se objevil nahoře ve věži, pravděpodobně meditoval nebo zíral do krystalu. And he wasn't really happy with the interruption. A byl opravdu rád, že ho vyrušila. So he yelled down at Anna Hradlova, "Woman, go look to your child." Tak zvolal na tu ženu, Annu Hradilovou, ženo, vrať se ke svému dítěti. So she went and ran around the corner and went home. Tak ona zaběhla za roh, vrátila se domů. And sure enough, her child had the head of a donkey. A naprosto jistě, sure enough, her child had the head of a donkey. Ale když přišla domů, její dítě mělo hlavu osla. Yeah. The child's head had been changed into a donkey's head. Ta hlava dítěte se proměnila v oslí hlavu. Which took a lot of prayer and the intercession of the Virgin Mary to get it to change back. Což si vyžádalo potom spoustu modliteb k Panence Marii, aby se mu vrátila podoba zpět. Now, I don't think that story is literally true. Já si nemyslím, že ten příběh je doslovný. But I can imagine Kelly starting that story in the neighborhood to keep busybodies like Anna Hradlova from bothering him. Ale myslím si, že ho sám rozšířil ve svém sousedství, aby ho Anna Hradilová už víc neotravovala.
And I can also imagine one night in 1591. A taky si dokážu představit, že jedné noci roku 1591, with Kelly and Shakespeare sitting up in the tower here drinking some pivo. Kdy Kelly a Shakespeare seděli nahoře ve věži a popíjeli pivo. And Kelly tells Shakespeare the story about the donkey's head on the child. A Kelly vyprávěl Shakespeareovi ten příběh o té oslí hlavě. And Shakespeare turns that into the central action, which is Bottom becoming a donkey in A Midsummer Night's Dream. A Shakespeare použil tu hlavní myšlenku té proměny, té oslí hlavy do svého Sné noci svatojánské. And Midsummer Night's Dream is the only Shakespeare play that we know of that does not have a specific literary origin. A Shakespearova hra Sné noci svatojánské je jediná hra, která, jak je doloženo, víme, že nemá literární původ. So I like to imagine that the origin was Kelly's fairy tales and a lot of pivo here in the tower. Takže si klidně dovedu představit, že to byl Kellyho příběhy u piva nahoře ve věži, co inspirovali tuto hru. Okay, so that's the quick version. Tak, to je ta rychlá verze, zkrácená. So we'll call it quits there. Tak, a tady skončíme. Okay. So thank you. Yes. Tak nyní je čas pro vaše dotazy, jestli máte, jakékoliv. Now is the time for your questions, please. Transmutační prach je myšleno monátní západ? The powder of projection, is it the ormis, the monatomic gold powder? No. Ne. That's a whole nother discussion. Je to jiná The suggestion is that the glass with the vaporized gold formed a certain kind of capacitor with a special electric field. Jenom bych k tomu dodal, že ten projekční, ten transmutační prach je prach, který obsahuje, sorry, what did you say? A certain kind of electric field. Určitý typ elektrického pole that causes implosion. It radiates implosive collapse. Který vyzařuje implozivní kolaps. Any other questions? Nejsem tady o tom filozofickém kameni jako o produktu nějakého teda pádu. Now, as you speak about the stone, philosopher's stone, as about a product of some fallen meteorite. A na druhé straně se mluví o kamenu jako o produktu dlouhodobé transformačního procesu psychologické nebo práce toho alchymisty. And on the other hand, we talk about the philosopher's stone as the result of an alchemical work. No, the Philosopher's Stone is not the result of the alchemical work. It's the catalyst to the alchemical work. Ten kámen mudrců není výsledkem toho alchymického procesu, ale je to prostředek k němu. You can see how a myth could evolve that, you know, the aura of the person, the energy field of the person is the philosopher's stone, because if your biological aura is centripetal, it's doing what the philosopher's stone is doing. Vidíte vlastně, že ten kámen filozofů je totéž, co to elektrické pole okolo člověka, který sám dosáhl té transmutace. It is the biological field. In other words, your human aura is doing something similar electrically to what the philosopher's stone is doing. A lidská aura dokáže dělat totéž, co dokáže dělat ten kámen mudrců. There's a whole discussion here about the physics of pure intention. It's quite real, I think, electrically. Je to skutečnost, je to reálná věc a je to na obrovskou diskuzi.
Další otázky? Má někdo ještě otázky? Jen zapty se člověka, jeho teoria o Nostradamusu a budoucnosti. Co si on myslí o Nostradamusu, jo? What is your theory of Nostradamus and the future that expects us? That's a whole nother lecture. To je na celou další přednášku. I can just say that Paracelsus also indulged in prognostications. Můžu jen v krátkosti říct, že Paracelsus se také podílel on Prague. Prognostication, predicting the future. Na předpovědích. I tend to think of Nostradamus more as a humanist and a Renaissance physician than the great prophet, but again, that's a larger story. Ale já pokládám Nostradama daleko více za humanistu a filozofa spíše než za věštce. But yeah, we can do a whole nother lecture on Nostradamus. Vincent quoted on many of the television shows, the History Channel on Nostradamus. He's very I'm on them. Vincent pro History Channel vytvořil celý program. 22 million people have seen him tell the story. 22 milionů lidí sledovalo na televizních obrazovkách. Yeah. All right. So ask Dan questions. My ride is getting ready to leave. So. Tak se můžete ptát Dana, já nyní budu muset odejít. There were question whether you have gadgets to sell. The imploder. Gadgets. Mám ten imploder. Or the model. Oh, the Star Mother kits are available. Actually, we have one here. Ano, sumačku věc, model. Those are here. Stavebnici mám tady. We also sell biofeedback equipment. A také prodáváme zařízení na zpětnou vazbu. Také prodáváme ten přístroj na zpětnou vazbu, který měří EKG a vyhodnocuje ty momenty. And is it possible to buy it here actually? The Star Mother kit, yes. The imploder, yes. The biofeedback. Yes, so several of these items are here, and we have the DVDs here. Our idea was that implosion and fractal field technology can help show that the philosophy is real. Vlastně jsme se snažili o to ukázat, že ta fractal philosophy, že ta alchymická filozofie se zakládá na reálném podkladě. If it's the key to fusion, it's also key to fusion in your heart. What's the idea? Fusion is fusion. Fúze je fúze a zrovna tak jako v prvcích dochází i ve vašem těle. Thank you. So, oh yes, go ahead. You were talking about Merkaba as the star tetra. Star, yes. Že by to měl být tvar dodekahedronu. Of light. It should be the shape of dodecahedron. The idea is that the star tetra is in the cube, yes? Ten hvězdicovitý tetra čtyřstěn je uvnitř. There's the cube. Že jsou dva čtyřstěny podělení do sebe. Je to vevnitř, ne? And that It is inside. Is it inside? the star tetra cube is there, right there. Ta hvězdicovitá krychle je uvnitř. And Ty dva čtyřstěny this angle at which the cube is tilted to rotate into the dodecahedron a ten úhel, ve kterém ta krychle rotuje, aby vytvořila 12stěn. that angle of this cube to the floor is 32 degrees. Ten úhel té krychle tvoří 32 stupňů. And that is the chin angle of the Sphinx. A to je vlastně úhel brady Sfingy. And that is the angle that the cube is rotated into the next dimension. A to je úhel, kterým
That's the angle that allows the cube to spin into the next dimension. Yes? A to je ten úhel, který krychle umožňuje rotovat do následující dimenze. Yes. So the idea is that the next dimension of the cube may be the dodeca, which could be the real hypercube in one sense. Takže hlavní myšlenkou je, že ta skutečná krychle, která se mění na 12 stěn, je tou skutečnou hyperkrychlí. Sorry, excuse me then. So the dodecahedron is the hypercube. Well, it's turning. Wait, there's a way of thinking about the next dimension as. Essentially, what is true is that to transform the hex symmetry into the pent symmetry, from hex to pent. From hex to pent, that transformation is, that is that angle, yeah? But it's all in 3D. Yeah. Thanks, man. Thank you. Say goodbye to Mr. Kelly. So thank you to Diane. Yes, let's do that. And if you're interested in books or DVDs or Imploder, please come say hi. Yes. And if you want to be on the address list, we have email that Valerie also. Jestli máte zájem o to zapsat svůj e-mail, aby vám Dan už tak mohl poslat informace o dalších projektech tady nebo věcech, tak se můžete napsat. Thank you.